Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Je zde připravenou armádu zelenokošců. Ještě budeme muset nějak trošku asi uvidíme, nějak to ještě předěláme možná. Každopádně začneme pojmenováváním. A to tak, že teda goblinního šéfa chtěl tady Kuba. Ten, aby v některé sérii nechyběl. Železný namaz. Teda pokud... Tohle už není železný... Aha, tohle už je železný namaz. Počkej, tak ty máš dvakrát železnýho namase, tak to ne. to ne. Sakra, to nejde vrátit. Železný... Mamlas. To ne. Hnusák pukavec. Pokud by chtěl někdo hnusáka pukavce přejmenovat, tak nechť si napíše. Železný namas je tady goblinní šéf, ten se připojí k armádě. Je zde ještě palcát zlomený zub, takže toho můžete taky o něj zažádat. Je tady spousta jednotek, které nemají jméno. Pokud byste chtěli teda, tak... máte k dispozici, ale radši bych ještě, než budete psát, počkal, jak dopadne ta bitva, protože spousta z nich asi zemře. Pojmenované tady máme tedy Krakskou gardu, Berserkry, Warchief Defenders, Plamenné bestie, to je všechno. Pak tedy pro gobliny. Gobliny tady už nikdo nechtěl. Nebo chtěl vlastně, my jsme je nepojmenovali, že jo. Drtikulové, máme ty drtikuly, nemáme drtikuly. Takže drtikulové jsou naši goblini. Zapomněl jsem na nějaký orky, nezapomněl. Pak je tady teda poptávka po jízdě. Sběrači hlav byli první. Střelci, spousta střelců tady není pojmenovaných. Sběrači hlav. A takže ty škrtáme. A jako druzí byli... Jo, pak jsou tady ještě jedni goblini podzemní záškodníci, ty bohužel teďka teda goblini nejsou. A vlčí útočníci byli druzí, co se jízdy týče. Vlčí útočníci. Tak. Máme tady ještě teda goblinní válečný vůz tažený vlky. Tak to necháme. Zatím takhle, to možná asi přijdeme. Tak, my jsme těžce v mínusu. Budeme asi bankrotovat brzy. Tohle je skřípal. Pěchotní šermíř, zbrojštít, level 2, orčí válečníci, zranění těžce. Já se obávám, že tohle vykopneme, protože ono spousta vůdců nám taky snižuje náklady, takže my potřebujeme taky trošku snížit ty náklady, abychom vydrželi nějakou dobu. Grimgor se nachází ve Valině žalů. Tam se trvává. Nemá nějakej? Nemá. Někdo mi říkal, že si mám vzít draka nějakýho. To bude až někde na konci, ne? Vák. Ne? Nevím, k tomu se dostaneme později. Čase bitva. Diplomacie. S kým jsme teda ve válce? My jsme ve válce s vysokými uzly a s trpaslíky. My jsme toho docela dost získali tady ze spoda. Díky tomu jsme teda taky ve válce s těmi vysokými uzly. Tady máme tedy mnoho... Tady na nás asi evidentně útočí. Nebo budou chtít útočit. Tím to nějak snížilo. Morová voda. To je co? Průsmyk smrti. Tady máme lehkou posádku. Teoreticky by se to mohlo ubránit za dobré konstelace. A naštěstí nejsme s těmahle ve válce. Co je tohle? To situace verbování. Dobře. To je zajímavé, že mi to dává tyhle ty informace o nich, o nepříteli.
Tohle to potřebujeme nějakým způsobem pak znovu vybudovat. No ovšem teďka já přemýšlím, jak to udělat. Obě armády tam dojdou. Dobře. My budeme, ne, obléhat nebudeme, protože ono to nemá, to ono to nemá. To je Dok Karas, takže tam nebude příliš velká posádka. Válečníci, horníci, nesnáš, to jsou kušníci v podstatě. Plus je tam armáda obrovská, teda 20-20, to bude masakr. A je to král. Což bude ještě větší masakr, protože náš legendární vůdce tam se k tomu nepřipojil, takže to dost možná nedopadne úplně asi dobře. Má tady spousta válečníků. Já teďka spíš přemýšlím, s čím zaútočit jako první. Možná, že bychom přesunuli, kolik tady máme. Tenhle goblinní šéf máš nějaký. To není kouzelník, tohle to. Tohle to je kouzelník. To je kouzelník, ale zatím nemá žádný... žádný kouzla. Nebo respektive on bude mít, myslím, že jedno kouzlo, ale to je na pozbuzení. Připojme. Spojme armádu. A přesuníme, máme docela dost střelců, pozemní jednotky musíme přesunout nějaký, kolik se tam vejde, 3, takže 3 jednotky, jo, ono to je takhle, aha, to si nemůžu vybrat z toho, dobře, tak, výborně, proč se vracel zpátky, a tímhle zautočíme. Počkej. Ne. Já chci ještě se vrátit, počkej, já tam nechci, Já chci ještě s touhle armádou tam dojet. Tak, teďka. Teď můžeme zaútočit. Což stále jak si ukazuje, že jsme na tom docela blbě. Máme nějakou magii. Ten jejich legendární vůdce dělá sakra hodně. Ten dělá hodně. No, to bude zajímavé. Co je tohle? Kapitulace sídla, pak začne posádka trpět přirozenými ztrátami. Hradby tam asi nejsou žádný, protože nám to nedává možnost stavit. Opevnění, jdem na to, to bude katastrofa teda asi. To je hodně velká katastrofa. Hnusák pukavec. My teda útočíme, no, což je trošku blbé útočit proti trpaslíkům, když nemáme jasnou převahu. Některé regimenty nejsou úplně doplněný. Narychlo svolená horda zelenokožců zaútočí na připravenou armádu, královou armádu trpaslíků v trpasličím městě Dok Karas. Snad to nebude další katastrofa. 13. To je málo. Magické proudění. Zkusíme štěstí. A štěstí je na naší straně. 21. Trpaslíci jsou bez. Oh, to je kopec, ty kokso. No, ovšem. Oni jsou totiž, ale... No, my jsme na kopci totiž. No počkej, jasně. Ale oni jsou tady. Takže budeme bojovat o kopec. Problém ovšem je, že... Tím bychom mohli teoreticky zamezit těm jejich střeleckým jednotkám útok, protože oni jaksi nebudou moct střílet úplně přes ten kopec, že jo. Když budou mít tady kušníky, tak oni nevidějí na naše jednotky.
To znamená, že naše jednotky by měly být v bezpečí. Kde nám jdou posily? Posily nám jdou z boku, takže zautočí na jejich křídlo. Jejich posily zatím nevíme, odkud jdou. To je škoda. Co je tohle z toho? Sběrači hlav a vlčí útočníci. Jízda by se mohla schovat tady za tenhle kopec. A mohla by zautočit pak zprava. Ve spojení s útokem zleva tady s našimi posilami. Problém ovšem může být v tom, že... Ne, vyběžte zadně. Že... Ty jejich posily by měly být na stejný straně. Oni by neměli přijít z boku. Protože jsou ve městě stále taky. Goblini, to minule, co jsem udělal tu chybu... Jo, máme tu posílení. Že jsem čelní jednotky postavil z goblinů, to už neuděláme. Čelní jednotky nyní budou tvořit orkové. Ork boys. A 4 regimenty orčích válečníků. Bezejmených. Krakská garda, Berserkři, Warchief Defenders a plamené bestie. Vy budete tvořit křídelní... Křídelní sílu. To znamená, pak pokud budou útočit z křídel, přesunete se. Střelci. Škoda, že nemůžu udělat, aby byly jako za sebou. 3 před sebou a 2 za sebou. No, jako můžu teoreticky, můžu to udělat takhle. Takhle a přesouvat je teda takhle. Což je trošku nešikovný, ale můžu dát takhle přes ně úplně? Já můžu. Dobře. Označíme je ty nebudeme označovat, nepotřebujeme, ty jsou jednotlivý, ty. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jako jízda bude vždycky 6. Vy jste jedničky, vy jste dvojky, vy jste trojky, vy jste 4. Tak, proč se tohle označilo dohromady, to nevím. Že, proč se to... Ne, 5. Proč se to označuje... No proto 6, ježimaria. To jsem nepochopil. Tak. Jasně. Přesuneme dopředu. Aby se mohli pokusit vyšplhat na ten kopec. A uvidíme. Dorážejí nám posily. No, já to mám jakoby nastavený na obranu. Problém je, že když my budeme muset asi útočit. Tak, tady nám mimochodem doráží nová armáda, takže to si radši asi zapauzujeme. Ne, ještě necháme přijít. Běžte. Kde je jejich posil v podstatě? Není, možná je nevidíme ještě. To je dost malá armáda tohle. Jejich střelci dostřelí přesně sem.
Naši střelci tam asi nedostřelí. No uvidíme, jestli nám přidá kopec nějakou. Je to len to. Velmi unavení, oni jsou unavení, oni museli bojovat teďka vlastně. A tady je druhá armáda. Sakra, oni jsou tady. Furt tam nedostřelíme, ten kopec snad vůbec nepřidává nějakou... Ne, už na nás pálej. Dobrý, no. No budeme muset útočit, takže... Ork boys, připravte se na... Výšlap. No, ty střelce musíme stáhnout, protože to nemá cenu tamhle z toho kopce. Tak, oni mají tady, tady vlevo mají střelce. Dobře, takže tyhle ty pošleme. Wow, ok, ne, takhle. Kam mají dosah? Jsem měli dosah někam. Jízda se pomalu začne přesouvat sem. Jděte sem. Jděte sem. Vy zautočíte na tenhle ten goblinní šéfy. Počkej, nedává to kouzlo? Ovlivňuje vlastní spojenecké jedny v dosahu 200 metrů. Ne, nedává bonus k dosahu. Jako k dostřelu. Druhá armáda palcáta zlomeného zubu se přesouvá. Koukám, že trpaslíci se taky přesouvají. Mění formaci. Jejich kušníci zaujali tedy obranné postavení na levém křídle, který teda bude asi brzo rozdrceno. Výrazně posílili pravý křídlo. Který teda... se pokusíme odstranit. Zatím zaujmeme postavení, kam oni dostřelí. Sem dostřelí. Dobře, střelci. Tak. Ne, sem běžte, takhle. A nebo ne, hele, pojďte sem. Pojďte sem. Běžte tam, utíkejte. To nemá cenu si tady vyměňovat salvy s těmahle, s tímhle jedním regimentem. Koukám, že tady se to hodně posílilo. Ty kušníci jsou strašně nebezpeční. To mě strašně štve. Oni jsou strašně silní. Jízda jde doprava. Velmi unavení, křídla zajištěna, šlechtici poblíž. Máme kde našeho? Naše gobliní. Šéfy, tady máme šéfy. Jak jsou na tom naši? Dychtivý křídla zajištěna. Šlechtic je poblíž. A to není úplně šlechtic, no. Ty pitomí, jejich kušníci mě tam štvou. Jo, tady máme ještě jeden kuš, jeden lučišnický regiment. Bez vás, ale... Tak jo, a vás tam ještě připojíme taky. My bychom je mohli úplně všechny totiž... přesunout takhle a začít jim donutit je prostě, aby se točili furt. A jim tam vznikne pak skulinka. Tyhle vyběžte pomalu. Nechci, abyste se unavili. Kolik mají těch kušníků? 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6 regimentů kušníků, no. My máme kolik regimentů tady pěchoty? 1, 2, 3, myslím, že 8 jich tam bylo, že jo? 4 ve středu, 2 na krajích, plus jeden vzadu, 9. 9 regimentů pěchoty orkský, což je docela málo. My musíme trošku si vyměnit salvy. Oni mají dost těch pěchotních regimentů teda. Takže... Oni se zase trošku stáhli. Jen lehce takhle. Lehce uzavírat ty kleště. Ou, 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 ne, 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 utíkejte, utíkejte. Byla chyba, chyba. Chyba vrchního velení. Ne, utíkejte, tak. Ten se moc neudělá, on tam... To je celý regiment, aha, on to vypadalo, když tak... Půlka regimentu. Ale ne, je to celý, no, o pár orků jsme přišli, nevadí. Tak. Ten čelní útok bude hodně asi masakrózní, vzhledem k tomu, že tam mají krále, vzhledem k tomu, že tam mají 4 kušní regimenty. Tady bych se potřeboval ještě přesunout trošku dopředu. Já potřebuji, aby těhle 5 regimentů dorazilo ve stejný moment jako tyhle ty regimenty a tyhle ty regimenty. To je nějaký jezírko. Když to urychlíme. Už se zase přesouvají. Už se zase formujou. A blíž a blíž a blíž k sobě. Ne, teď se roztáhli zase. Jejich kušníci taky úplně nevědějí, co mají dělat. Dobře, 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 vy jste, nejste unavení. Sejží, dobrý. Teď se pěkně roztáhli teda. A už se zase, no je možná lepší, když to bude roztažený. Tyhle to mají deal, co? Takže jdeme. Work boys! Ne, fuck. Dobře, na ně. Proč běžíte takhle do pr... Ale zaútočte na ně. Ne, vy sem. Vypalte sem, vidíte sem. Ani.
Na ně. Dozadu, dozadu, dozadu. Tady vtrněte dozad. Sem. Sem. Oni normálně zdrhají ti naši. Kde máme vůdce? Ježiš, čarodějové! Proč tady máme ještě dva regimenty? Čarodějové, šup. Ty, kde máš? Ty nejsi ty. Ty jsi ty? Ty jsi ty. Tak. Šup. Proč vy zdrháte? Ty tady vůbec nebojuješ, chlapče. Ty bys mohl si tady poradit s tímhle regimentem trošku. Vy jste tady nahňácaný úplně nesmyslně. Vy bojujete? Vy nebojujete vůbec. Takže sem. To pravý křídlo je úplně v háji tady. Úplně, ale úplně v háji. Tady nás dostali 2:1, ty regimenty. Což je docela nemilé. Zkuste zautočit na tohle a soustředit palbu na tohle. Tyhle zdrhaj, to je super. Tyhle taky zdrhaj, to je taky super. A vy zkuste soustředit palbu na tyhle, protože ty tam dělají neplechu. Tady to je vyrovnaný víceméně. Tady máme dva regimenty, které vůbec nic nedělali. Takže musíme přesunout sem. Tak. Palte. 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 Ne, tenhle ten 4 sekundy, sakra. Ach jo. Goblini, budeme muset zaútočit na ně. Ty to stihli včas, goblini, teda. Ne, vyběžte. Běžte kupředu. Vy se sformujte znova, sakra. Jdeme, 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 jdeme. Oni zdrhají, to je hrozný. Hrozný, šup. Tak. Pojďme, Ork Boys, pojďme. Zapouzujeme to. Moc velká bitva. Vypalte na tohle. Vypalte na tohle. Utočte sem. Tady se to moc bije. Tady nám ničej naše jezdce, sběrači hlav teda 10 trpajzlíků zabili. Vlčí útočníci teda 25, ale zdrhají. Tenhle vůz se střelcema nezabil ani jedinýho trpaslíka. Ano, myslím si, že je vidět, že střelecké jednotky orků jsou na naprosto neschopné úrovni. Proč útočíte na tuhle? Ne, počkej, ne, já chci tohodle. Tak. A takhle, hezky bokem. Dobře. Ten střed je pěkně rozbitej teda, ale nechutně rozbitej. Myslím si, že bychom se měli stáhnout, znovu se sformovat. A doufat, že zautočte na tyhle, ty parchanty. Orkové, zautočte na ty horníky, sakra. Orkové, zautočte na sekerníky, ať tam nepobijou všechny lučišníky. Výborně.
No, tohle je nechutný, tohle je nechutný. Dělejte, zničte jim ty kušníky, střelci dozad, jim palte, palte jim dozad. Tady na tyhle, ne, shit, oni nám půjdou dozad. Sformujte se, ne, sformujte se na druhou stranu. Sakra, dozad nám jdou. Shit, otočte se. Palte, bojujte s nima. Dobrý, ty zdrhaj. Palte na tyhle. Oh, tady máme další regimenty. Zpátky do boje, rychle. Oh, shit. Trošku je posílíme. Protože tady dostávají těžce na frak. Ježíš, tady nám napadli. Sakra. Utočí na tvého šlechtice, to je hezký. Musíte to vzít bokem, chlapci, protože... Stáhněte se. A goblini na tyhle. Na ně, tak. Tady tyhle ty střelecký regimenty teda dělaj svoje. Dělej, palte, tady. Tady máme celý ještě živý regiment, dobrý. Je ten šlechtic. Tady je celý regiment. Jdeme, musíme se spojit, musíme to dát dohromady. Co vy tady děláte, blbci? Zautočte na tyhle ty pobité, ty jsou tady vzadu, kušníci nám střelí dozad. Tady tyhle ty lučišníci dělají nejvíc práce, to je masakr. Musíte zastavte tenhle regiment sekerníků, ten je úplně čerstvej. To je šlechtic. Shit. Nemáme tady nějakou pěchotu? Máme tady pěchotu. Dělejte. Vy jste se vrátili, Ork Boys, to je super, na ně. Kopec drží zatím. Posilme je všechny tady. Co tady? Blbnou tihle cti. Na ně. Tohle to je nechutný. Palte na ně. Máme někde ještě nějaké jednotky? Ježíš, tady je jednotek. Zpátky do boje. Zpátky do... Ježíš, proč to vrací ale tyhle jednotky? Jsou úplně rozprášený na celým... Ne, to je ten, to je jejich vůdce. To ne. Hele, tenhle regiment pálí na tohle, tenhle regiment pálí na tohle, tyhle dva regimenty pálí na tyhle sty. Tak, až vůdce, dělej, běž na ně. Tak, běž se vrátit do boje hezky. Zautočit. Jdeme. Kopec jsme ubránili, to je krásný. Úplně teda všechny regimenty jsou těžce v háji. Tohle co se drží, zbabělci naši. Přestaňte zdrhat, lučišníci. Na tohle teďka střílejte. Ne, sformujte se zpět. Zpět, útočí, velký útok. Shit. Máme někoho ještě někde? Nemáme nikoho nikde. Z boku. Bacha král. Se pauza na chvilku, protože... Potřebujeme se tady dát dohromady a dát cíl střelcům, aby útočili na ty největší regimenty. Máme jim buff takhle lehce. Tady máme orky, super, ty musíme sformovat, aby se přesunuli takhle nahoru. Tady ty střelecký regimenty zatím, postarejte se o tohle.
Tak. Výborně. Palte, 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 salvy. Spotřeboval veškerou munici, sakra, dochází nám. Ne, útočte, útočit, útočit, bacha, bacha na ně. Shit, útočí nám tady na střelce. Palte na tyhle, palte na tyhle. Změna cíle, změna cíle. Se vůbec netuším, co uděláme. Počet spojenců, 59, 18, 17. Počet nepřátel, 330. Se, to nějak, jo, oni zdrhli asi. Ne, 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 nezdrhejte, nezdrhejte, zautočte na ně, zautočte na ně. Oni už spotřebovali veškerou munici. Nezdrhejte, sakra, vy jste esenciální, úplně. Pro mě. Autočte. Co vy, co se tam bojuje, sakra, přes... Pauza. Oni se úplně přesunuli bez mýho svolení, což teda budeme muset jim dát buff. Zautočte na tyhle. Tak. Máme ještě někde nějaký jednotky nebo šidi? Zdrhli. Tady máme, sakra, jezdce. Jízda! Vlčí jezdci! Sběrači hlav! Zautočte na tenhle regiment. This is it? Přesně tak. Orc boys! Jdeme, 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 musíme všichni, goblini. Morboss. Jdeme na ně. Kde máme ještě nějaký, tady máme pár zbylejch orků. Zautočte. Vpadněte jim dozad, vpadněte jim dozad. Sběrači hlav, pavlčí útočníci. Vše jízda, bacha na krále, vyhněte se králi. Ne, vyhněte se králi, vy vlci. Nice, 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 útok dozad. Zautočte, boys. Můžeme, můžeme, počkat, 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 může se přepnout na zapínání, vypínání režimu harcovníku, já chci přepnout na útok zblízka, protože teďka se to tam mele a nechci, aby útočili na své jednotky. Jednotky, které provádí takzvaný průzkum bojem, bla, bla, bla. Tady zapnout útok zblízka. Tak. Ne. Přesuneme se sem. Co vy tady? Co to je? Orc boys. Další regiment orků. Sformujte se, hoši. Zbytky orků. Jejich regimenty se rozpadly. 42 nepřátel. Haha! Paf! Na krále! A sakra, ještě tady jeden. Všichni na krále. Všichni. Jsou všichni? Nejsou všichni. Ještě. Ještě. Sice nevím, jestli budou schopni ho zabít. Tyhle to už to vzdali úplně teda. Shit. Kde máme našeho šlechtice? Bonus! Kouzla! Zapte toho krále! Zapte krále! Ne, zapte krále! Zraňte krále, zapte krále! Jo! Jo! Pomsta je naše. Kolik má? 1282. 820, 700. Sice jsme přišli o spoustu jednotek, ale... Bonus! Kauzla!
Nepřátelský šlechtic byl zraněn. Nice. To je. Já už je ze svého trůnu. To je. Tak tohle je horda nejlepších zelenokožců. Tohle jsou nejtvrdší Orc Boys. Zabili trpasličího krále. Tenhle ten vůdce, tak schválně, hele. Jak si vedli naše jednotky? Hlavně, který to přežili. Tady ještě honí tyhle sty, dobře. Tady jsou, ten vůz přežil, ten byl úplně k ničemu. Tady zdrhají teda, ale oni se sformují. Oni vždycky zdrhnou, ale pak se chtějí vrátit zase. Takže kdo nám přežil? Drtikulové! Kolik zabili trpaslíků? 79 trpaslíků zabili drtikulové. Nice! Hnusák Bukavec. Železný namaz. Sám zabil 30 trpaslíků. Palcát zlomený zub. 193! Nice! Nice! Kdo chce být palcátem? Zlomeným zubem. Teď jsem se zamotal tady s kabelem do židle, ale dobrý, už jsem přežil. Orčí válečníci, wow, a jinak všechny naše regimenty pojmenovaný zemřeli. Tak, tak to jo. Jo, ještě musím trošku se v tom začít líp orientovat v těch bitvách, co se toho sledování těch vašich jednotek týče. 5 hovo vítězství, to mi vůbec nevadí, ale ukončit. Bylo to vyrovnaný. Měli jsme tady jako 300 navíc, dobře, ale jako proti trpaslíkům, trpaslíci jsou dobrý na obranu. A museli útočit. A ještě ty zelenokožci chudáci měli mě za velitele, takže a to taky někdy nedělá dobrotu. No, my jsme ztratili teda 1589, zbylo nám necelých 500 statečných, celkem 143 nepřátel zajato. Král zemřel, druhej Vrangni Kandum zemřel. Tak, co uděláme tady s tím sídlem, jakže se to jmenuje, Dok Karas. Buď to můžeme obsadit, což se mi teďka fakt nechce, a nám to sníží poslušnost, nestabilitu v provincii, doplňám to sice jednotky, ale to je, že můžeme to srovnat se zemí, hele, to by nebylo vůbec špatný, protože srovnali oni naše sídlo se zemí. Ovšem, vykrást a obsadit. Ne, to ještě horší. Nestabilita v provincii. To je dobrý, ale to je dobrý. A ještě z toho budeme mít peníze, takže vyplníme. Nice. A ještě jsme splnili misi. Zabij krále trpaslíků. Zlikviduj v boji tohoto šlechtice. Thorgrim Nevraživec. Obsidiánový amulet. Odolnost vůči magii plus 15. Neobvyklý předmět. Nice. Získám talisman, výborně. Získám kouzelný předmět. Nákrčník proti opeřencům. Hnusák Pukavec. To je dobrý jméno, to se mi líbí. Velký goblinní šaman. Získáno zbraň. Palcát zlomený zub. Ty bláho. Orčí váleční šéf. Síla zbraně plus 4. Stoupenec, snotlingové, vybírači, přímý rabování, sídel plus 10. Hele, oni přežili, počkej, tak nakonec přežili jste, hoši, Krachská garda, Berserkři, Warchief Defenders, Plamené bestie, Drtikulové. Jak to, že nepovýšili Drtikulové na vyšší? Nakonec jste přežili? Nakonec přežili snad skoro všechny regimenty. S těžkýma ztrátama, vy jste totiž zdrhali, vy parchanti. Já to vím, vy jste zdrhali. Tak, no doufám, že teďka... dostali jsme spoustu peněz, s tím pádem nebudeme do bankrotu, protože bankrot za orky je docela nepříjemný.
nevím teda jak za ostatní, ale za orky je to hodně nepříjemný, protože vám začnou brutálně odcházet vojáci, armáda. No, 45 minut video, ty kráso. To vám tam dám do prostředku jednu reklamu navíc. Na to zapomenu určitě zase. No, budeme končit. Tohle bylo všechno pro tuhle epizodu. Více do tohle dílu nevejde. Porazili jsme trpasličího krále. Grimgor byl pomstěn. Bylo to tak s odřenýma ušima, ale vyhráli jsme a to se počítá. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video, tenhle díl z Total War Warhammer. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.